Čau, jak se máš? Já taky, ale proč ti volám? Sedím tady v Lysí u kláštera na terasách a píšu tady scénář na jeden rodinný dům přímo tady pod terasama. A vzpomněl jsem si na tebe. Říkal, že kdybych měl něco fakt zajímavého k rekonstrukci, tak ti mám zavolat. No, hele, no představ si to, jo. Žižkova ulice, jo. To je ta ulička přímo do kopečka, přímo pod klášterem, směrem nahoru, jo. Jo, přesně. Dělali se tady slavnosti Lyský monumentr. Tak přímo tady, v té uličce, asi v polovině, mám domek na prodej. Je to, řekl bych, hodně v původním stavu, jo, takže k rekonstrukci, ale myslím, že se z toho dá udělat peckový dům. Má to takovej krásný dvorek s výhledem na klášter. Dovedeš si představit ten kouzelný pohled? A hlavně garáž. A parkovat se dá i přímo před ní. Dole obývák s krbem, ložnice, vysloužilá koupelna, kuchyň. Líbí se mi, je taková zvláštně řešená. A tady se dovedu představit, jak by mohla vypadat. Jo? A nádherný prostory v podkroví s výhledem. Hele, myslím, že se tam dá udělat moc krásný bydlení. Tyhle ty podkrovní místnosti jsou pak moc pěkný. A řekl bych, že to sem docela i hodí. A navíc zajímavý pohled z vikýře. Hele, neboj se, u nás v Lysí je úplně všechno. Do centra je to pár kroků, obchody, restaurace, fast foody, služby a hlavně ta nádherná příroda. V okolí za rohem máš překrásný zámecký park, no a na Masaryce se jdeš za 40 minut. No, já myslím, že bys to měl vidět, protože něco takového se nemusí opakovat. No a vy si taky pospěšte, protože domů na takovémhle překrásném místě moc není. Je třeba to vidět, takže zvedněte telefon, zavolejte mi a domluvíme si osobní prohlídku. Budu se na vás těšit a mějte prima den.